Dobrý den, ahoj. Já jsem Filip, já jsem zakladatel pracovního portálu Startup Jobs, který pomáhá startupům a firmám získat zajímavé lidi do týmu. Já, když jsem přemýšlel, jak pojmout tuhle přednášku, tak jsem si říkal, že asi nejlepší bude vzít pár zajímavých příběhů, které jsou občas i vtipný, a nějaké poskládat do nějakého uceleného rámce. Tak jsem dal dohromady nějakých 5+1 příběhů od žraloka k delfínovi, s tím, že jsou to vlastně naši maskoti. Ten žralok je Startup Jobsí maskot, delfín je potom Hiry, který potom představím dál. Takže to bude mít nějaký takový jako posun. OK. Můžeme začít prvním příběhem. Je v podstatě potom, jak jsem začínal, jak jsem objevil svět startupů. Jinak ty ilustrace to dělal vždycky náš grafik, každý měsíc dělá takový pěkný ilustračky na Facebook, na Twitter, aby jsme měli hezký obrázek. A jak to všechno začalo? Začalo to vlastně na vysoké škole ekonomické, kdy tam bylo tam spoustu spolků. Měli statistici, měli svůj spolek, cyklisti měli svůj spolek, ale bylo tam asi 1500 informatiků a ty informatici neměli žádný spolek. Tak jsme se s 5 kamarádama vlastně potkali, říkali jsme si, že by bylo fajn dávat tyhle lidi dohromady. A tak vlastně vznikl Business IT Club. Začali jsme dělat věci, jako jsou tyhle přednášky, začali jsme zvát zajímavý hosty, s kterými jsme potom chodili na pivo, takže jsme vlastně pozvali třeba zakladatele Avastu, zakladatele Unicornu, šli jsme s nimi potom na pivo, pokecali jsme si s nimi, oni nám řekli vlastně celý ten svůj příběh a bylo to strašně zajímavý. A tím jsem vlastně objevil celý ten svět startupů, protože jsme začali najednou objevovat ty malé firmy, které začínaly v té době. Byl ten trend, že se o startupech začalo hodně mluvit, tak jsme začali zvát startupy. A pak jsme si vlastně s kamarádem řekli, že by bylo fajn si nějaký takový startup udělat. Tak jsme řekli, hele, máme nějaký nápad. Ten nápad byl v podstatě, jestli znáte, Naučme se. Což je vlastně, že každý může naučit každýho něco, co umí. Tak jsme řekli, pustíme Nauč to, půjdeme s tím za investorem a dostaneme na to peníze a pak uvidíme. Takže jsme se vlastně přihlásili do Startup Yardu, akcelerátoru startupového. Měli jsme jenom ten nápad, měli jsme nějaké webovky, takový jednoduchý, co jsme spíchli za víkend. A šli jsme si pro těch 200 tisíc, že dostaneme do té firmy. Což úplně nevyšlo samozřejmě. Tak projekt skončil, kamarád si musel najít práci a já jsem přemýšlel, co dál. A nakonec mě vlastně oslovil Andrej Kiska, který myslím tady byl taky nedávno ze Startup Yardu, jestli bych jim vlastně nepomohl s tím rozjezdem toho Startup Yardu, protože my jsme seděli s Bizitem ve stejném prostoru, jenom o 2 stoly dál. Tak jsem se vlastně přidal do startupového akcelerátu Startup Yard jako jeden z těch organizátorů. Na LinkedInu mám ještě pořád nějakou oficiální funkci, nějaký jako whiteboard guy, prostě nástěnkář, protože jsme tam dělali všechno od toho, že jsme stěhovali stoly ze začátku až po nějaký intranety. A jediný, co bylo takový stálý, co jsem dělal každý den, bylo, tam byla taková bílá tabule, na ní bylo počet dní do demo day, do té prezentace těch startupů, tak to je jediný, co jsem dělal kontinuálně, jak jsem umazával každý den ty čísla. No a jak jsem seděl v tom Startup Yardu, tak jsem zároveň vlastně studoval ještě tu vejšku, kde jsem měl vedlejší specializaci marketing, která, což není obvyklý, byla propojená i s praxí. Tak jsme chodili do těch velkých firm, dělali jsme nějaký plány na prodeje prášků, pracích, jak budeme prodávat za spousty milionů, nakupovat reklamu televizní. Takže já jsem dopoledne chodil na tyhle ty korporátní věci do těch firm velkých a odpoledne jsem chodil do toho Startup Yardu mezi ty startupy, kde tam třeba začínal Pizza Time, z kterého se stalo potom Dáme jídlo. Tak to bylo ještě, když bylo 5 nebo 6 a seděli tam v jedné místnosti, nebo kluci z AppDocu, který teď jsou v New Yorku se startupovým akcelerátoru. Tak vlastně to prostředí bylo strašně zajímavý, inspirativní. Já jsem vlastně dopoledne jsem byl v té škole s těma velkýma korporacema a odpoledne jsem šel za těma startupama a ten střed těch dvou světů mě vlastně přivedl tomu, že kdybych hledal nějakou práci, tak bych chtěl dělat v nějakém startupu, protože mentálně mi to sedí a funguje to se mnou. Jenže kde takovou práci najít? No. A tak vlastně vznikla myšlenka a vzniklo Startup Jobs. Protože z té mojí potřeby, že kdybych takovou práci hledal, tak bych potřeboval asi nějaký portál, kde by ty startupy se prezentovaly, což do té doby nebylo. A původně jsem předpokládal, že to bude projekt tak na měsíc, pak to zavřu a půjdu dělat ten reálný biznis, který máme ještě se ženou schovaný na potom.
ale to se nějak nepotvrdilo. První den se hlásili, už přihlásil první zájemce. Po 13 dnech právě přišli kluci z Mytonu, což je investiční skupina. Nevím, jestli znáte, stojí za projektem jako je Heureka, kterou prodali Slevomat, Dáme jídlo, Rohlík, Morami, Twisto, Skrz, je toho spousta. A ty za náma, nebo vlastně za mnou, tehdy přišli po 13 dnech, že jim to dává smysl. A domluvili jsme se na nějakým financování, že nám dali nějaký peníze do začátku. A v podstatě mě přesvědčili o tom, že to má smysl dělat díl než ten měsíc. A už to jsou vlastně teď 4 roky, to budou na konci tohohle měsíce. Budeme mít narozeniny. A důležitou součástí na Startup Job, co jsme vymysleli, jsou znalostní testy. Takže kde si každý může otestovat, jestli umí matiku, marketing, různý programovací jazyky, což přitahuje spoustu pozornosti těch lidí, kteří se chtějí o sobě něco dozvědět. A jak jsme takhle testovali, tak jsem přes jednu společnou známou říkal, ale vy děláte ty znalostní testy. Tady mám firmu, která je jako původně německá, že to dělají 1500 a ty dělají psychometrické testy. Co kdybyste se potkali? Tak jsme se potkali s klukama z Qtu, kteří právě dělali psychometrii, který umějí měřit kompetence, motivace, spoustu věcí, osobnostní charakteristik. To vlastně firma, co dělají asi 15 let z Německa, testují 7 milionů lidí celosvětově. A my jsme se s těma klukama z té české pobočky potkávali tak dlouho, protože jsme si jako lidsky seděli, až jsem jim prodal kousek firmy. A to vlastně poslední společník v rámci Startup Jobsu nebo všeho toho, co děláme. A dává to vznik pak novým věcem, který pak představím dál. Já jsem nakonec z každého toho jako příběhu, protože ten úplný začátek, doplnil jako něco, co si z toho odníst. Co by mělo být jako ta zpráva toho. Já vůbec si myslím, že být aktivní se vyplatí třeba při škole, protože když se zpětně ohlídnu za tím, co mi dala ta vysoká škola, tak kromě toho titulu, který mě oslovil akorát policajt, když mi dával pokutu, tak to byla hlavně ta studentská organizace a ty kontakty a ty lidi, co jsem tam poznal. Takže což by nebylo, kdybych do tu školu jenom chodil a zase jako přišel, odešel a nic víc tam nedělal. Druhá věc, kdybyste plánovali nějaký biznis, tak dělat, co sami potřebujete, protože já jsem ten portál chtěl sám pro sebe. Protože kdybych hledal práci, tak bych chtěl takový portál, aby existoval. A proto se mi to pak vlastně dělalo docela jednoduše. Co je poučení pro nás, když jsme vlastně šli s tím nápadem, že na ten nápad dostaneme peníze, tak jenom nápad nestačí. Je potřeba ten biznis posunout trochu dál, něco vytvořit reálného, matatelného. Na nápad dostanete peníze, jenom když už máte něco za sebou, prodali jste dvě firmy, tak pak už řeknete, mám nápad, tak už vám někdo ty peníze rád dá. Ale když nemáte za sebou nic, tak jenom s nápadem dostat finance není tak jednoduchý. Aspoň teda v Čechách, v Americe se dějou různé věci. A pak důležitá věc, na kterou jsme si přišli časem, protože Startup Jobs byl zajímavý pro spoustu různých subjektů na tom trhu, pro různých firm, lidí, kteří se chtěli nějakým způsobem zapojit. A my jsme vždycky hledali někoho, protože říkají vždycky kluci z Mytonu, jako s kým byste si mohli postavit dvojdomek, když chcete nabírat investora. Jo, někoho, s kým si umíte ten biznis dlouhodobě představit. A potkal jsem spoustu lidí, s kterým bych ten barák mít nechtěl. A když nabízeli třeba zajímavé věci nějak jako finančně nebo pro ten biznis, tak ve finále to bylo spíš o těch lidech a ne o těch penězích. Jinak kdybyste měli kdykoliv otázky, tak se ptejte, není vás tady nějaký závratný množství, tak to můžeme zvládat průběžně. Příběh druhý, o skákání z útesu, jinak tohle je náš takový jako dubnový, co jsme měli cover, že tam ještě jako sněží, prší a do toho svítí sluníčko. Ale líbilo se mi, že na konci je na konci duhy je to zlato v podobě teda pracovních nabídek. Ale ten příběh druhý by měl být vlastně o startupech, protože tam v té anotaci bylo, že startup je, když vlastně skočíte z toho útesu, že snažíte se postavit letadlo, tak co je vůbec ten startup? Já jsem si otevřel Wikipedii, tady potom tip, proč nemají akademici rádi Wikipedii, že hned tamhle je tam gramatická chyba v druhé větě, protože to je copy-paste z Wikipedie, že to není ideální zdroj. Ale Wikipedie se shoduje na tom, že není jasná definice startupu, což je hezký. Takže obecně
Za mě startup je nějaká firma, která se snaží přinést na trh nějaké inovace, posouvat ty věci dál, zlepšovat ten trh a má nějaké velké ambice, že chce vytvořit něco většího. Pak je ale otázka, že jestli jste byli na Startup Jobs, tak úplně asi ne všechny firmy splňují tu definici, že jsou startupy. Což nám občas nebo pravidelně lidi vyčítají. Ale k tomu jsme dospěli tak, že my jsme v podstatě byli po nějakém roce a půl v podstatě na rozcestí, jestli budeme čistě startupoví a necháme si to jako hobby a najdeme si nějakou reálnou práci k tomu, anebo trošku to Startup Jobs otevřeme těm dalším firmám, pustíme tam nějaké větší firmy, které budou schopné zaplatit peníze, nějaký větší, budou schopni inzerovat častěji než dvakrát za rok, protože ty startupy ze začátku jim to taky chvilku trvá, než vyrostou. No tak jsme se, jelikož jsem tady rozhodl tou druhou cestou, trošku jsme Startup Jobs otevřeli, takže na Startup Jobs najdete jak startupy, jsou tam technologické firmy, zase s omezením nějakého počtu do 500 zaměstnanců, že tam nejsou ty velké korporace. Máme tam e-commerce, třeba nějaké e-shopy a všechno to zaměření na onlineový business, aby to furt mělo nějakou jednotnou strukturu. No, pak se aspoň v médiích teda, nebo co potkávám lidi, kteří si představují, jak vypadá ten startupový život, tak ten startupový život není, jak to média prezentují, že sedí ten chlapík s těma brýlema ve Starbucksu, že, s MacBookem a tam dělá jako ten business, tak v realitě to není tak vtipný. Je to víc právě tady ta realita, že to není tak jednoduchý, jak si člověk představuje. Já jsem tady koukal, to je nějaký plakát, že se nabízí i psycholog pro startupy, což mi přijde rozumný, protože ráno se probudíte všechno růžový, pak přijdou nějaké feedbacky od zákazníků, tak máte chuť to všechno zavřít a tak. A tohle se to děje během asi 20krát, což je ten reálný startupový život, který není tak jednoduchý. V podstatě je to pořád práce, je to podnikání, mělo by to mít nějakou přidanou hodnotu, abyste vytvářeli něco, co dává smysl pro toho zákazníka. Protože my vlastně taky, když jsme dostali tu investici, tak všechno bylo růžový, měli jsme se fajn ze začátku. A pak jsme došli do bodu, že jsme měli na účtě 7 tisíc, 3 lidi. A 3 lidi stojí víc než 7 tisíc za měsíc. A teď bylo potřeba to řešit. Jo. Tak jsme dospěli k tomu, že bychom mohli začít prodávat. Jo. A to je jako logický, že když nemáte peníze, tak byste měli asi něco prodat. No, takže pořád je to podnikání, je to biznis, takže co si odníst, něco vybudovat, je to tvrdá práce, když se v médiích vždycky představují takový ty success story, že to bylo přes noc, že miliardářem, ale je to prostě dennodenní tvrdá práce. Co je dobrý, co dřív nešlo, díky Startup Jobs jde, tak se můžete přidat k nějakým bláznu v podstatě, který rozjíždějí nějaký startup, už se do toho pustili, nemusíte vzít všechny své úspory, pustit se do toho sami. A co je důležité, prostě na konci musí být přidaná hodnota pro zákazníka, protože potkávám spoustu startupů, který vytváří něco, co úplně jako nedává biznisový smysl, nebo není tam ten zákazník zatím, jen je to cool, nebo to jede na nějaký vlně něčeho, co je teď trendy, ale to dlouhodobě úplně nemůže fungovat, podle mě. Příběh třetí, fake it, to je vlastně jako předstírat něco. Já to vysvětlím za chvíli. Já když jsem se díval zpětně na celý ty 4 roky Startup Jobsu, tak je tam v podstatě jeden zásadní moment úplně na začátku. Ona byla v roce 2012 konference Startup Summit, kde byly všechny startupy, všechny ty startupisti na jednom místě v jeden čas. A já jsem měl možnost tam mít Startup Jobs představit. No, že teď ta představa, já jsem introvert, strašně nemám rád někde veřejný mluvení, jako teďkon třeba. A teď ta představa, že pojedu do Lucerny, teď tam vylezu na pódium, teď tam bude sedět celý to startupový prostředí a já jim budu něco vyprávět, tak byla jako hrozná. Já si přesně pamatuju ten moment, jak jsem seděl za tím počítačem, měl jsem napsaný ten mail. Fakt jsem jako dlouho přemýšlel, jestli to vůbec odešlu, jestli se na to nevykašlu. A pak jsem dospěl k tomu, že prostě tohle to musí být ta firma, do které dám všechno.
tak jsem to poslal, pak jsem teda chvíli chodil po místnosti, co jsem to jako provedl, protože mi do 5 minut napsal, že teda OK a ten prostor tam dostanu. Takže nakonec jsem tam přišel, tohle z toho Startup Summitu. Dostal jsem tam 3 minuty, za minutu jsem byl pryč. A o tom fejkování, že tam je jako takový slogan nebo heslo fake it till you make it, takže to máte předstírat, než to budete mít. Tak v době, kdy já jsem vylez na to pódium, tak tenhle ten slide je vlastně třetina celého Startup Jobsu. Já jsem měl, celá ta firma byla 3 slidy prezentace, nic víc jsem neměl. A vylez jsem na to pódium před těch 1000 lidí, teda respektive jich tam bylo méně, protože už to bylo po obědě. A řekl jsem jim, že za týden budou mít pracovní portál nový. To bylo hezký. Tak jsem pak slez jsem z toho pódia, chvilku jsem to vydechal, schoval jsem se do toho telefonu, že když člověk otevře ten telefon, tak zmizí ze světa. Že? A tam do 2 minut přišel e-mail od člověka, co seděl ve 3. řadě, který si popsal ze slajdu e-mail a ptal se, jaký jsou podmínky inzerce. Takže já jsem teď vlastně slez z toho pódia, kde jsem to slíbil celému startupovému ekosystému, že dostanu pracovní portál a už jsem měl prvního zákazníka. Takže jsem dospěl k tomu, že to asi budu muset teda udělat, když už jsem to slíbil. A za 10 dní potom Startup Jobs se objevil na světě. Původně Startup Jobs mělo být zadarmo, což vlastně bylo zadarmo a mělo to být jako... Ono, já jsem nepočítal, že to bude z toho biznis někdy, takže to bylo prostě zadarmo. A měl jsem na hlavní straně takhle prostor Hot Jobs, to byly jako hot nabídky. Tak jsem si říkal, tam hodím ty firmy, o kterých se píše v médiích, že? Protože když přijde někdo na ten web a uvidí ty cool firmy, o kterých se píše, tak to bude asi dobrý web. A když jsem to takhle vysvětloval jedné firmě, tak oni mi říkali, no my ti dáme radši 5 kilo, kup si za tu reklamu. Jsem říkal, aha, to je dobrý nápad, že bych něco prodal. Tak jsem říkal, OK, tak za 5 kilo můžete být na hlavní straně. A teď jsem přemýšlel, co s tím dál. A den před spuštěním, nikdo ten portál nikdy neviděl. Někdy v 11 večer jsem poslal na všech těch asi 30 firm, co jsem tam dostal ještě před spuštěním, že si můžou koupit na hlavní straně hot nabídku za 500 na měsíc, že jich bude maximálně 10. A čekal jsem, že se asi nikdo nevozve, ale za 2 hodiny bylo vyprodáno. A ráno jsem pak odmítal ten 11. a 12. inzerát, protože jsem jich slíbil 10, tak tam jich nemůže být 12. A takhle mě vlastně jako zákazník přesvědčil o tom, že bych se měl za to měl nechat platit. A vygenerovalo nám to prvních 5 000, který jsme pak dali do reklamy a mohlo se to celý rozjet. A to je v podstatě to, co děláme doteďka, že firmy nám zaplatí a my za to naháníme lidi přes nějakou návštěvnost. Co si podnést z tohohle příběhu? Rozhodovat může drobnost, protože když sedíte nad tím e-mailem, tak to jako půjdu na akci, nepůjdu na akci. Ale může to být něco zásadního. A nebojte se prodat něco, co nemáte, ale jen pod jednou důležitou podmínkou, jenom když to umíte doručit. Protože já když jsem řekl, že za týden bude portál, tak jsem věděl, že když budu non-stop sedět, tak za týden ten portál bude. Nakonec byl za 10 dní, což mi přijde jako fair enough doručení. Stejně tak s těma hodžima, když jsem jim slíbil, že budou na hlavní straně a bude se o tom psát, tak už jsem měl domluvený článek, že potom vyjde. Takže jsem věděl, že to, co jim prodám, že budou na hlavní straně, to jsem mohl doručit. Tak jenom potkal jsem firmy, které taky to jako lehce fejkit, ale pak to nejsou schopný doručit, tak to nedoporučuju. Tady mám příběh čtvrtý, tady máme takový květnový cover, to je takový hodně růžový, protože to je rozkvetlá třešeň. Ale to je jediný obrázek, kde máme víc žraloků na jednom obrázku, proto tady je. A je to o lidech. Já když jsem začínal, tak jsem byl sám. Dělal jsem tu otřesnou grafiku, kterou jste viděli předtím. Nějak jsem si to nakódoval, aby to plus minus fungovalo. Dělal jsem marketing, dělal jsem všechno, co bylo potřeba. Protože to byl minimální produkt i minimální tým, protože jsem všechno jsem zvládnul tak nějak jako postavit. A to je nějaký princip, který se vůbec snažíme držet toho minimálního produktu. Takže my teď chystáme nějaké nové věci, které pak řeknu později. A furt je to ten minimální produkt. Protože znám spoustu firm, které třeba 2-3 roky vytváří něco dokonalého. Pak zjistí, že to bylo dokonalý 2 roky zpátky. Nebo že vlastně ten zákazník už neexistuje, protože už je to pryč. Takže čemu já fandím, je ten minimální produkt.
a obecně nabírat lidi, až když to bolí, máme takový jako princip, když už zjistíme, že musíme vstávat v 6 ráno, aby jsme udělali marketingové kampaně, že tak je asi něco špatně a měli bychom vzít dalšího marketáka. Já jsem to poznačil ten slide jako product placement, aby to bylo jasný. To jenom kdybyste potom rozjeli nějakou firmu a hledali toho prvního člověka, tak už to není tak těžký jako před rokem 2012. Teď on to stačí hodit na Startup Jobs. To jenom, aby to se musel. Pak máme hezký příběh s jedním naším programátorem. My jsme, jelikož to bylo někdy rok 2013, a my máme jako furt nás napadá spoustu věcí, co bychom mohli udělat. Horší je, že na to není čas, a když celý ten portál děláte v jednom programátorovi, jednom grafikovi, a já jsem se taky úplně nenudil, tak těžko si udělat něco, co je jako jenom cool a hezký. Tak jsme vyhodili na blog, že hledáme někoho, kdo by za referenci, za to, že tam bude zmíněný, něco nakódoval, něco, udělal nějakou grafiku. Tak se nám vlastně pozvalo pár lidí. Vznikla z toho startupmap.cz, což je vlastně jako mapa startupů v České republice, nebo to vlastně funguje. Všechny startupy, co jsou u nás, tak jsou na mapě. A těsně předtím, než jsme to vydali, tak se pozval další programátor, že taky bude pracovat zadarmo. A ve finále jsme se s ním potkali, je to náš nejlepší backendák teďkon. A sice podle CVčka nebo podle toho, co nám poslal, nevypadal jako úplně, byl hodně juniorní, takhle. Tak už jenom tím přístupem, že byl schopný prostě pracovat zadarmo a udělat něco extra, tak jsme se s ním potkali a jsem za to strašně rád. No a všechno je to o lidech, protože pokud nejste firma, která vyrábí nějaké věci, kde je jedno, jestli to balí robot nebo krabice, nebo člověk na konci té výrobní linky, tak všechny ty startupy a technologické firmy jsou jenom o lidech. Konec to je tady naše banda žraloků z posledního focení, kdy tam ještě chybí teda nějaký lidi, kteří zrovna nemohli do Prahy nebo tak. A jediná hodnota té firmy jsou ty lidi, co jsou v ní a co jsou schopni něco vytvářet. Protože když ty lidi odejdou, tak sice ten software asi chvíli ještě poběží, ale pak se rozpadne a zmizí ten duch a je to, všechno je to o těch lidech. No. Takže naše práce je v podstatě jenom o lidech. No, co si od nich z tohohle? Asi ten koncept toho minimálního produktu. Kdybyste chtěli do něčeho se pouštět, tak začít s nějakou minimální verzí funkční, tu pustit, testovat, zkusit ji prodat. Že i prací zdarma se dá vydělat, protože to je jeden příklad, že jsme takhle vzali programátora, a druhý příklad je, že přišla firma, že nám udělala zadarmo mobilní aplikaci, jenom za referenci, že teď začínají. No a ve finále my jsme ji pak doporučili dalším firmám, které už jim poslali větší zakázky, takže se jim to taky vyplatilo. A lidi jsou to nejdůležitější, co ve firmě máte. Teďka se mrknem trošku na potenciál. Protože to je něco, čemu se teď chceme víc věnovat, to je vlastně, tam vidíte žraloka, že už míří do té velké skleněné budovy, protože už ten potenciál zjistil. Tak, teď se vrátím jako 4 roky zpátky, aby jsme nabírali technického ředitele. Já jsem teď dostal ty peníze na ten startup, že abych to rozjel, a potřeboval jsem někoho, kdo se postará o celý ten vývoj a celý to nakóduje. A teď vlastně přistál člověk, a když jsem se umrtul na LinkedIn, tak tam měl, že dělal 3 roky testera v bance. Což znamená, že jenom tam někde sedí a kliká na nějaké věci, jako cvičená opice. To sám říká, že to byla práce pro cvičený opice. A to asi není úplně někdo, komu svěříte vlastně osud celé té firmy do rukou. A přesto my jsme se potkali, jsem mu dal úkol, jednoduchý, ať něco vytvoří. On to vytvořil 3x složitěji, než po něm bylo požadovaný. Sice to vytvořil lehce později, ale to už mu teda zůstalo, ale bylo to geniální. Tak to byl vlastně asi jeden z mojich nejlepších jako náborových věcí, co se povedl, když jsem vlastně v člověku, který nevím, kde se naučil programovat, protože v životopise nic takového nemá, tak je náš nejlepší technický ředitel, který je úplně supravej. A pak tady jeden příběh, který není tady úplně náš, ale je to právě té firmy, co dělá tu psychometrii. Tak teď si představte, že jste prodejce aut, drahých aut, a přihlásí se vám kuchař, že bude prodávat ty bavoráky. No. Vezmete ho?
asi ne, že když byl 4 roky v kuchyni, tak to asi nebude úplně člověk vhodný na to, aby prodával auta, co stojí přes milion. Takže ta firma byla chytrá, používala, zjistila si vlastně, vzala ty svoje obchoďáky, nechala si je otestovat, zjistila, jak vypadá jejich profil kompetenční a do toho profilu v podstatě hledala lidi. A teď on tam ten kuchař přesně zapadl. Tak říkali, tak koukej, tak mu dáme šanci. A ten kuchař je nejlepší prodejce v celém kraji. Protože přesně zapadá tím profilem toho, jak by měl vypadat ten prodejce, jak má být empatický k zákazníkům, jaký má s nima budovat vztah a tak. A myslím, že jako tušíte, kam mířím, že v podstatě je to víc po tom potenciálu, než po tom, co má člověk v CVčku. A to je nějaká vize, co chceme my teď budovat, je nábor podle potenciálu, protože do CVčka si můžete to za první spoustu vymyslet a za druhý spousta lidí třeba nedostala tu šanci se věnovat té práci, který by chtěli, ale my to chceme odhalovat a to je vlastně pointa Hiry. Ono, i to Hiry vlastně vychází z hiring right, což je nějaký koncept jako nabírat správný lidi správným způsobem, ať už pomocí nějakého testování nebo dalších aktivit, tak tím správným způsobem, co jsou třeba ty systémy. Pro mě třeba strašně štve, že když se přihlásíte na pracovní nabídku, tak vám nikdo neodpoví občas. Už se to zlepšuje, protože teď je ta krize a firmy zjišťují, že ty lidi jsou drahý a měli by se k ním líp chovat, ale furt je to jako rozšířený, že ty firmy neodpoví. A to je něco, co chceme těma systémama a těma věcma, co děláme, prostě tlačit a trošku to tady zlepšovat. A na to navazuje vlastně ten poslední příběh, který je ještě rozepsaný. To bylo 5+1. A my od začátku, když jsme vlastně spustili Startup Jobs, tak za námi začaly chodit firmy, banky a korporace, že by chtěli taky inzerovat. A my jsme jim říkali, jako že to nejde, protože jsme odmítli pár set firm, máme na blacklistu pár set klientů, který by každá firma chtěla mít, tak my je máme vlastně jako odmítnutý. A pak za náma chodili firmy, že by bylo fajn, kdyby jsme pustili něco většího, nějaký větší portál. A dlouhou dobu nám to nedávalo smysl, protože je o tom zase vytvářet nějakou přidanou hodnotu a pustit jenom další portál, těch je tady spousta. Ale pak jsme právě objevili to testování, tu psychometrii a už to začalo dávat celý smysl. Takže teď my na čem pracujeme a co budeme spouštět během pár týdnů, je v podstatě nový pracovní portál, který bude Hiry, bude to ten Delfín, který už nebude jenom pro startupy, ale bude to pro kohokoliv, pro jakýkoliv firmy. A co tím chcem dokázat, co chcem vlastně vybudovat? Já jsem koukal na nějakou studii od Gallupu, že asi jenom 13% lidí dělá něco, je nějakým způsobem jako angažovaná v práci, prostě jako je baví ta práce. 13% lidí, takže 87% lidí v podstatě do té práce ani nechce chodit. Když byly statistiky jenom za Českou republiku, tak 8% lidí chodí do práce rádo. A zbylých, myslím, že tam bylo 29% lidí, tu práci fakt jako nesnáší. Což je něco hrozně smutného. V tom startupovém světě to bude určitě trošku otočený, ale obecně v tom větším světě to takhle je. A to je něco, s čím bychom chtěli pracovat. Já mám takový hezký příklad, když máte někoho, kdo je jako těžký introvert a teď prostě hledal práci a skončil někde na kase, tak jako se nemůžete divit, že se s váma nechce prostě na té pokladně bavit, protože on je z principu introvert. Že? Pak máte nějakého skladníka, který ve skladu je extrovert a je tam sám s těma paletama a může mluvit maximálně s ještěrkou. A když jenom jako přehodíte ty dva lidi, kdy ta paní extrovertní si může prostě povídat s těma lidma, zatímco ten skladník je tam v klidu sám a může si užívat té samoty, tak jenom tím se dá podstatně jako zvýšit jako štěstí v podstatě těch lidí a celá ta ekonomika se dá posunout dál. Že to je něco, co bychom chtěli právě tím potenciálem teď posouvat dopředu. No a to je další product placement. Že v podstatě můžete být i součástí toho, protože během pár týdnů to pustíme. Aktuálně, když si vlezete na hiry.cz, tak už se můžete otestovat. Zatím bychom to pustili jenom zkušebně před rokem, aby jsme zjistili, jestli lidi bude zajímat se o sobě něco dozvědět. A už teď tam máme vlastně 10 pozic nejobsazovanějších, kde si můžete o sobě zjistit potenciál, dostanete nějaký feedback a to, co budeme teď pouštět, tak tam už bude těch pozic 400 a bude vlastně otestovat jakoukoliv pozici, zjistíte ty potřebné dovednosti, dostanete k tomu feedback
A my na to potom budeme stavit právě ten portál, aby se to propojovalo s těma nejlepšíma nabídkama. Takže jako do budoucna se chceme dostat tam, že my známe ten váš profil, na co se hodíte, víme, jak jsou ty nabídky nastavené a budeme vám nabízet jenom ty nabídky, na které se ten člověk opravdu hodí. To je něco, kam se chceme dostat. Už nás na tom pracuje víc tady s Delfínem a věřím tomu, že to dokážeme. To je za mě všechno. Jestli máte nějaké dotazy, připomínky, tak jsem tady. Ten startup Jobs, jak by to byl čistě váš nápad, nebo to je, protože hodně tady z těch startupů vzniká, takže se vezme nějaký nápad z zahraničí a vznikne nějaký tady. A pak se považuje za to zemský nápad, ale jestli byl vyložený nějaký váš nápad? Já jsem to nejdřív spustil a pak jsem koukal do zahraničí, co tam je, takže... Já jsem vlastně ani nekoukal, jestli něco takového existuje vůbec u nás. Ono tam šlo o to, že já jsem měl jako potřebu vyjádřit to, že ty startupy potřebují ty schopný lidi. A když jsem chodil do té školy, tak všichni měli zase dělat v té velké korporaci, kde budou dělat ten vyplňovat Excely. A ten potenciál tam mizel úplně dopryč. Takže to bylo v podstatě takový jako jenom projev toho, že by bylo fajn, aby ty lidi šli do startupu. Se startup Jobsem jako. Jo. No, my jsme, to je právě něco, díky čemu už děláme i to hiry, protože my jsme teď provozujeme jako z technologického hlediska, máme asi 6 různých systémů, kdybychom chtěli pustit další trh, tak musíme pustit další 3 a ty 4 programátoři se z toho zblázní. Takže my jsme teď vlastně rok budovali novou tu platformu, na který poběží hiry, na který se potom zmigruje Startup Jobs a s kterou pak můžeme mít už i do zahraničí technologicky jednodušeji. Takže plánujeme mít i do zahraničí. Že měli jsme firmy, co nám psali, jestli budeme v Polsku brzo, že by jako počkali se svojí expanzí, než my budeme v Polsku, aby tam mohli hledat lidi, což mě jako potěšilo. V podstatě obojí. Zatím teda do té minimální verze se bude muset člověk přihlásit sám, ale do budoucna bychom chtěli, aby v podstatě bychom to možná i jako chtěli otočit, že teď firma si nastaví ten profil, jak by chtěl, aby ten člověk vypadal a teď vám přijde jako upozornění, hele, odpovídáte prostě z 90% na tuhle pozici, zkuste se na to přihlásit. Takže já jako firma zase chtěl, protože si tam zveřejnila, hledám toho a toho zaměstnance. Jako v podstatě jako klasická pracovní inzerce, když tam taky pracujeme, trošku jsme otočili ten business model, ale to bude potom, až to představíme, tak to bude to zajímavý pro firmy zase. Já se zeptám, tam máte 3 věci, to je potenciál, motivace a kompetence, ještě něco budete měřit? No, v těch psychometrických nástrojích je tam asi 40 nástrojů, které jdou volně kombinovat, tam, co je základ, je ta motivace a kompetence. Ale pak asi dalších těch 30 nástrojů, jako třeba jsou reakční schopnosti, grafické cítění a dalších spoustu věcí, s čím se právě dá poskládat dohromady nějaká baterie na testování v podstatě kohokoliv. To testování je od firmy Qt německý. A co to dělají pro... Nebo oni asi oficiálně to katí, ale tady se říkají lokálně Qt, protože to je více roztomilý. A to jsou právě Němci, co takhle testují asi 7 milionů lidí ročně celosvětově. To je zase globální firma. A to hry, to jste taky vymyslel, nebo to je zase nějaký? To vlastně vzniklo z toho, jak jsme se potkávali právě s těma Qtama i s tím Intonem a furt jsme měli potřebu udělat něco většího. Prostě, protože za náma chodili ty firmy, za nimi chodili firmy, že nejsou úplně spokojení s tím, jak funguje ten trh inzerce teďkon. Tak jsme prostě dospěli k tomu, že to dává smysl. No. V podstatě, když jsme se o tom bavili s těma Němcema, co mají celý ten globální trh, tak ten koncept, s kterým jdeme, my ještě nikdo neskoušel. Takže budeme první. Tam bylo to, že třeba, člověk si vytvoří profil u vás, vyplní tam nějaký test a podle toho testu to se nějak vyhodnotí, tam je asi nějaký algoritmus. A podle toho se ty firmy budou vybírat ty jednotlivé lidi.
No, v podstatě jako tam se chceme dostat, no. Zatím to bude jako jednodušší, ale do budoucna, jo. No, jestli ta firma musí jako vytvořit ten profil, aby se to mohlo spárovat, že? Protože tam... Tak v tom případě má si nastavený blbě ten profil, že? Ale... Máme jako zkušenost, že většinou si firmy neumí svých zaměstnance představit, jo? No, jasně. A to zvlášť teda nemluvím o startupových firmách, ale že firmách než kvůli korporací. Tam tohle jako funguje spíš na té konzultační bázi, tyhle ty věci. Protože to, jak jsem říkal s tím prodejcem aut, tak to je vlastně firma, co si nechala otestovat ty lidi, podle toho se vytvořili ty profily, takže to, jako byla tam nějaká osobní přístup, že to... Protože když tam necháte firmu si naklikat cokoliv, tak prostě hledají všichni supermany. Že? No, to vidíme často. Že? Oni to pak i hodí do popisu té firmy, že chtějí asistentku, co bude za 10 000 programovat a do toho milion věcí ještě dělat jiných a tak lidi prostě nejsou a pokud jsou, tak to nedělají za 10 000. Ten rozjezd, jak jste jakoby skáněl ty firmy do začátku? Já, jasně. Říkal, že jste jako neměl ten kapitál. No já jsem využil toho, že jsem se spoustu těch firm znal díky kontaktům z vizitu ze Startup Yardu, takže já jsem napsal asi 40 firmám, 30 z toho odepsal OK. Já jsem to teda udělal tak, že jsem jim napsal jenom e-mail, já si skopiju od vás ty inzeráty, hodí mi na ten web a jenom mi napište, že jste s tím v pohodě. A tím vlastně začali inzerovat. No. Takže takhle jsme tam dostali z začátku ty firmy a pak už od té doby jsme vlastně neměli žádný marketing na firmy. Všechny ty firmy, co tam přišly od té doby, kromě pár, který jsem tam jako vysloveně chtěl, tak se přihlásili sami. No. Tak já díky, že... nebo? Jo. No, my jsme zkoušeli nějakého pejska, pak jsme skončili u třech puntíků, kde jsme měli ještě jako nějaký loga, ale pak my jsme u těch mořských zvířátek, nám to nějak fungovalo, tak někdo plásnul, tak proč ne delfín? A pak oficiální vyjádření, protože delfín je víc mainstream žralok. To zní tak jako chytře. Každý to může být žralok, ale delfín takový přátelský pro všechny. Ale prostě nás to baví s těma zvířátkama, ne? Teď asi na korporace, tak asi narazíte na piraně. Tam jsou různý zvířata, no. Už jsme s těma taky něco dělali a jsou to různý zážitky, no. Ono zase to pak krásně funguje třeba v tom marketingu, kdy nám lidi psali, že když se podhlašujete z newsletteru, tak tam na vás číhá vlastně jako brečící žralok, který mu jako líto, že odcházíte. No a nám psali lidi, jestli bychom nemohli někoho odhlásit, protože není schopný vlastně kliknout na to tlačítko a rozbrečet toho žraloka. Takže prostě nám poslali e-mail, jestli bychom je mohli odhlásit a že slibují, že se přihlásí zpátky, až budou hledat práci. Jenom díky tomu žralokovi, že tam brečel. Takže tyhle věci fungují, zvlášť potom ta cílovka třeba pro ty firmy jsou personalistky ženský, který tyhle ty věci strašně baví. No. Takže když tam na ně kouká žralok, tak mají radost, no. Což jim většina těch systémů, s kterými pracují, prostě nepřináší, no. A tam vlastně největší fail byl, když jsme jako si hráli, vyvíjeli jsme nějaký testy a pak jsme měli těch 7000 na účtě. To nás skoro stálo krk. Pak jako jsou nějaký faily, že programátor odjel, nasadil novou verzi a odjel na dovolenou, že jo. Jsme ho naháněli v Itálii, protože nic nefungovalo. Ale jinak nic zásadního asi se snad nepodělal, nebo jsme to byli schopni jako rychle vyřešit tak, aby to bylo v pohodě. Protože tam třeba na supportu mají základní princip, že když něco nefunguje, třeba nejde zákazníkovi vložit nabídka, tak prostě tak ať nám ji pošle mailem, my to zařídíme a mezi tím si vyřešíme ten problém. A tím se spousta věcí dá v podstatě odsunout, protože zákazník je spokojený, protože ta inzerát se tam objeví. A funguje to, no. Tak nevím, no.
jako člověk nabral nějaký špatný lidi třeba občas. Že? Když nevím, nikdy jsem nenabíral lidi a teď potřebuji nabrat najednou prostě 3-4, tak člověk se spálí občas. No. A zjistí to třeba později, než by měl. Tak. Zaměstnáváte nebo je to jiný? Máme normální zaměstnance na plný úvazek. S tím, že máme tady nějaký externisty zase na živnostňáky. Okay. Tak jestli budete mít nějaký dotazy, tak já tady ještě chvíli budu, takže díky, že jste přišli.